automobilu je srdcem hydraulického brzdového systému hlavní brzdový válec a nádržka s brzdovou kapalinou. Hadice, které vedou brzdovou kapalinu, vedou z tohoto místa na hydraulicky ovládané písty, jak jsme již viděli u jednotlivých brzd. Ale celá soustava se neskládá jen z hlavního brzdového válce a brzdových hadic. Brzdový pedál umístěný u nohou řidiče se skládá vlastně z kovové tyče, která prochází přes přepážku motorového prostoru. Tato tyč vede buď přímo do hlavního brzdového válce, nebo je vedena přes příčnou hřídel podle toho, kde se nachází hlavní brzdový válec. Většina moderních automobilů je vybavena posilovačem, který jej propojuje na konec příčné hřídele. A my se na posilovač za chvíli podíváme. Brzdový pedál a příčná hřídel navazují na další tyč, která prochází středem posilovače. Posilovač je spojen se sacím potrubím motoru hadicí. Hlavní brzdový válec je v tomto případě připevněn přes tuto tyč a k venkovnímu krytu posilovače. Hadice hydraulického brzdového systému jsou připevněny přímo k hlavnímu brzdovému válci. Celá soustava je doplněna nádržkou s brzdovou kapalinou, která napájí přímo hlavní brzdový válec. Funguje pouze jako nádržka, protože je-li celá soustava v chodu, jsou hlavní brzdový válec a síť trubic stále naplněny kapalinou. Tento typ hlavního brzdového válce, známého jako dvojitý hlavní brzdový válec, obsahuje dvě pružiny a písty. Píst mezi pružinami není připevněn a je tedy plovoucí. Rozděluje rovněž hlavní brzdový válec na dvě komory, z nichž každá obsahuje jednu z pružin a obě jsou naplněny kapalinou z nádržky. Dvě brzdové hadice, které jsou v tomto případě napojeny na brzdové komory, vedou kapalinu do předních a zadních brzd. Jakmile stlačíte brzdový pedál, první píst stlačí brzdovou kapalinu. Plovoucí píst rozloží zvýšený tlak do obou komor válce. Tlak je přenesen kapalinou v hadicích k pístům u každé brzdy. Jak jsme již viděli, tlak působí jak na přední kotoučové brzdy, tak na zadní bubnové. Ale ne všechny hlavní brzdové válce vypadají jako tento. V některých případech bude mít hlavní brzdový válec jenom jednu komoru, ze které budou zásobovány všechny 4 brzdy. Většina moderních konstrukcí ale využívá z bezpečnostních důvodů dvouokruhového uspořádání. Řekněme, že selže komora, která obsluhuje levé přední a zadní pravé kolo. Zbylá 2 kola ale budou brzdit normálně.